Červený roh. 27 let. 174 cm. 77,2 kg na váze. Octagon Fighting Akademia Spartacus Fighting Gym. Po trenéry Iljoš Kondričem a Attilou Vegem. 23 zápasů. 16 vítězství, 10 KO, 5 submisí, 1 remíza a 6 porážek. Šampion první Octagon výzvy. Za Big Media Team a Slovensko v červeném rohu. Gábor Beast Bolenos! Jamou! Jamou!